Hej, LPG, to je en téma sám zase. Nebečíca běše poměrně zájezdno LPG, dokud tam ten největší Kuba, to obsedža to největší Kuba, Majerec, Gratec, kaže se jace Marec, Kuba, te jsou postać těch letách do Zapada čeknili, a to běše pan základ, a pan ty LPG, pan ještě běchu po Kubo, kotrež běchu zadoužené, když pan ty poměrně kece k tomu přišli. A já potom běchu ty váběnia. To neběše něco žádné, a skutečně neběše to tak chutné, když druhý, že já právě to neoboha, ale můj nantum, že běše zaživé na krovate, tu mě, že opravdu s tím velkým problémem, můžu se doplnit, že já můžu schon taky opad měl, že on tam je zase zvětvo, also že on pan okopanou. A to byl ležet. A potom, když právě okodoko je, no běží pod žádná češušist, je většina v LPG, Nebelčica šel vši starým, a jutro sobotu, ráno 8 jsou oni všech burů do věsno hostčenca čirili. Hačna naša nana, když běže to zase kore, to ležeše. A tam jsou oni tím burám pravili štuč podpis a může jít domů. A bez velkou přesvědčení, běže tam ve bíru jedné hodiny a tak. Běže ten hosti zase prozne a Nebelčice hačna naša nana Folgenossenschaftlich, so wie wir zabrali. A nein, naš nan, to smo popravili, det je faksinečin, jenes stroje pači. A so tam so mi poskytili tezo, bo perizno převzat za LPG, a to by se těž jen argument, že se on poměrně kec podpísal. Tak se on těž LPG bo těžko, jen tohle panovo. Jedné půlko, on pan šer, a potom je mu šoceli puštit, nemíšají, potom se ta možnost byla jedné půlko kupit, 16 € běže to, ale bylo na moje jméno, dokud oni to nesměděše. Tak bych já pan Grundstücksbesitzer, a to pak běže moje zbože, běže se tam ta nová droha přes tutun. Te půlko otvářilo, tak běže, to se úplně infekty za to dávalo.